Česká televize uvádí koprodukční cyklus. V roce 1618 se na obloze objevila kometa tak jasná, že byla viditelná i za bílého dne. Její ohnivý ohon vypadal jako bič, kterým chce Bůh strestat svůj hříšný lid. V tomto roce vypukla 30letá válka. Byla to nejkrvavější válka, jakou do té doby svět poznal, a první moderní válka v lidských dějinách. Jen v českých zemích si vyžádala ztráty na životech ve výši téměř 40% obyvatel. Začala bojem katolíků a protestantů o jedinou a pravou víru a končila bojem národů o moc. Třicetiletá válka otřásla starým světem a položila základy nové Evropy. Tato válka byla souhrnem dramatických osudů Němců, Švédů, Francouzů a Španělů, Dánů a Britů, Italů i Holanďanů. Díky svědectvím vojáků a generálů, biskupů a rolníků, vládců i prostitutek se můžeme i dnes vcítit do jejího průběhu. Třicetiletá válka nám také zanechala záznamy tajemného mnicha, muže žijícího ve stínu mocných, a první známý deník obyčejného žoldáka, který zázračně přežil. Z ubohého sirotka udělala nejbohatší ženu Evropy a z počestné hostinské údajnou čarodějnici. Z princezny udělala královnu, aby ji po uplynutí jediné zimy svrhla do propasti. Z bohabojného mnicha udělala bezohledného politika a z nejslavnějšího malíře své doby špiona. Toužil jsem po zlatém věku, po světě žijícím v míru. Ale žijeme v železném věku. Železný věk. Láska a smrt za 30leté války. V roce 1618 vypukla ve Svaté říši římské válka mezi katolíky a protestanty. Do konfliktu je zatažena polovina Evropy. Dlouho se zdá, že vítězství připadne katolickému císaři a jeho spojencům. V roce 1629 se musí vzdát i mocné dánské království. Následujícího roku však vstupují na bitevní pole Švédové. Jejich tažení Německem financuje Francie, císařův hlavní rival. Několika vítěznými bitvami dovedou Švédové císařství na samu hranici totální porážky. V roce 1632 padá do rukou dobyvatelů jedno severoněmecké město za druhým. Skáza. V roce 1632 znají císařské armády jenom jeden směr pochodu – ústup. Tisíce žen a dětí sdílejí osud žoldnéřů. Pochodovali jsme a pochodovali. Moje statečná žena Anna pochodovala s námi, i když právě dala život našemu čtvrtému dítěti. Těch útrap ale bylo na dítě až příliš a tak zemřelo krátce po narození. Anna přežila, ale byla rovněž nemocná. Anna! Co je ti? Císařský žoldnéř Petr Hagendorf v téhle válce bojuje od samého začátku. Jeho deník líčí cestu do hlubin temnoty. Uprostřed války zakládá rodinu a dělá pro ní všechno, co může. I přesto se však rodina kvůli strašlivým životním podmínkám rozpadá. Ve svém deníku, který přibližuje strastiplný život jeho rodiny, zaznamenává ženino téměř nepřetržité těhotenství, narození dětí a pak, po velmi krátké době, i jejich smrt. Píše o dlouhých pochodech, o mnoha kilometrech, které musel ujít a které s ním musela jít i jeho žena, i když byla v nejvyšším stupni těhotenství nebo právě porodila. Někdy si zapsal,
toho a toho dne se dítě narodilo a následující den jsme pochodovali dál. Hej, Hagendorfe! Potřebuju tě. To počká, ano. Teď všechno počká. Ano. Je ten parchant? Melchiore, potřebuje příkrývku. Už je mi mnohem líp, vážně. Jdi. Musíme sebou hodit. Melchiore! Melchior, náš ranhojič. Před rokem mi zachránil život, když mi zasáhly dvě kulky a měl jsem smrt na jazyku. Tohle je náš lazaret. Tihle jsou první. Nakažených bude brzo víc. O čem to mluvíš? Mají mor. Těm už nepomůžem. Zakryj si pusu, ať nedýcháš otrávený vzduch. Vrátíme se. Jdeme sehnat pomoc. Do Evropy se vrátil mor, který se v minulosti podařilo již téměř vymítit a napáchal nedozírné škody. Hrozilo, že vypuknou i všemožné druhy dalších nemocí a epidemií. Často, velmi často, bývaly nemoci a epidemie způsobeny zkaženým jídlem nebo kontaminovanou pitnou vodou a vyžádali si pak životy stovek nebo dokonce tisíců lidí. Díky tobě, o pane, se nacházím v pokoji a bezpečí. Před smrtí, ďáblem, peklem a hříchem. Co je ti? Nadešla-li moje hodina. Děj se vůle tvá. Opustím tento svět v míru a v pokoji. Ne. Jdu pro Felčara. Slyšíš mě? Vydrž. Melchiore! Melchiore! Biberach je prosperující obchodní město ve Švábsku. Císařské město, vládne mu katolický císař. Od reformace je však obyvatelstvo převážně luteránské. Celých 14 let se Biberachu válka vyhýbala.
mu domluvit, propije všechno, co viděl. Víno! Nerozbíjej nám to tu. Marie? To jsou tři morové rány, kterýma Bůh trestá lidi za všechny jejich hříchy. Ty a ty tvoje řeči. No a co? No. Nám se válka vyhýbá. A odsud nikdo neodejde hladový ani žíznivý. Takže jsme asi prostě hříchu. Haleluja! Na zdraví. Tak co je to s tebou? Nechceš se napít na zdraví kata? Máš horečku? Ne, ne. Aleluja. Třetí morová rána. Pomoz mi ho dostat ven. Budeš mít týden pivo zadarmo. Tak měsíc. No tak. Pojď. Na zdraví. Na zdraví! Jo! Jo! Jo, na zdraví! Jo! Odváděli jsme nemocné do našeho špitálu, ale neměli jsme naději, že se vyléčí. Museli jsme je jen oddělit od zdravých, aby je nenakazili. Mor získal nadvládu nad naším městem. Denně umíralo 30 nebo 40 ubožáků. Bůh mezi nimi nedělal rozdíly. Mor kosil staré i mladé, muže i ženy, bohaté i chudé, katolíky i protestanty. Záznamy Bíbereřské městské rady líčí Barbaru Kselerovou jako bohabojnou, váženou a soucitnou ženu. Spolu se svým manželem Jakobem Kselerem, zvaným Bart, vede hospodu u Bílého kříže. Dobové dokumenty se o ní zmiňují jako o Bartově ženě nebo Bartově holce. Už zase další umíráček. Bůh nám všem pomáhej. Jsme na mizině. Nikdo si netroufá opustit domov. Já si troufám. Protože tu piješ zadarmo. Marie, dost. Marie, ještě jedno. Lidi se přece nemůžou schovávat navždycky. Už to trvá měsíce. I když je v celém městě mor, snad musí mít žízeň, ne? Dávej pozor! Hrůzostrašně vyhlížející maska morových doktorů kryje šaty a je napuštěná octem, který má chránit před nákazou. Tahle nemoc je nevyléčitelná. Mor je pryč.
Cože? Povídám, že Mor je pryč. Mor je pryč? Prý je Mor pryč. A díky, pane. Mor byl jen předzvěstí jiné pohromy. Jižní Německo se stává dějištěm bojů mezi armádou švédských protestantů a katolickým císařským vojskem. Obě tato vyznání slaví své bohoslužby ve zdejším kostele. Před válkou se tu obě konfese naučily žít vedle sebe, ale teď jsou lidé nuceni přihlásit se k jedné nebo druhé straně. Bůh nás spasil před morem. Brzy však na nás dopadla jiná rána. Naše město obsadili vojáci. Neobávali jsme se jen jejich zbraní, ale i toho, odkud přišli. Byli z daleké a neznámé země. Ze Švédska. Seď! Oskare! Tady jsme hosté, ne dobyvatelé. Bojovali jsme a chceme odměnu. Bojujeme za tyhle lidi. Jsou stejné víry jako my. Pivo, prosím. Pro mě a pro mé muže. Hned. Bůh vám žehnej. Bůh vám žehnej. Bůh vám žehnej. Aspoň mluví po našem. No. Pojď mi dolít. Překvapilo mě, když jsem zjistila, že Švédové jsou luteráni. Já tak... Navíc se chovali slušně a utráceli v naší hospodě dost peněz. Možná nám to vynahradí ztráty z minula. Doufám, že ve městě zůstanou hodně dlouho. Smím vědět, na koho si teď připíjíte? Na našeho krále. Tenhle hymnus. Král zpíval, když jsme poprvé vstoupili na německou půdu a od té doby je to naše hymna před každou bitvou. Přidejte se. V létě roku 1630 u Norimberka proti sobě táboří švédská a císařská armáda, každá ve svém dokonale opevněném ležení. Bilance bojů je nerozhodná. Švédové pak odtáhnou směrem na Rakousko, císařští do Saska. Císařské armádě velí český vojevůdce Valdštejn, vybavený neomezenými pravomocemi. Má u císařského dvora mnoho nepřátel, ale jen on je vojenský genius, schopný Švédy zastavit. Valdštejnovým protivníkem je Gustav Adolf II. Švédský král je jediným panovníkem, který v téhle válce vede svá vojska osobně do bitvy. Vojáci ho uctívají jako boha. Král měl velmi impulzivní povahu. Byl horkokrevný a snadno propadal hněvu. A to se projevovalo i na bitevním poli. Byl odvážný, statečný a troufal si udeřit i tam, kde jiní váhali. Právě proto byli král a jeho armáda tak neuvěřitelně úspěšní. Na podzim roku 1632 pochodují Evropou dvě znepřátelené armády. Jedna pod velením Gustava Adolfa a druhá vedena Valdštejnem. Každá táhla jiným směrem. Obě však mají stejný cíl. Zanést válku na nepřátelské území. Švédský král Gustav Adolf táhne z jižního Německa, aby dobil císařské sídelní město Vídeň a tak vyhrál válku.
Wallenstein na druhé straně míří do německého knížectví Saska. Chce tak odříznout švédské armádě životně důležité spojení s Baltským mořem a tím i s jejich vlastí. Gustav Adolf mění své plány a Wallensteina pronásleduje. Blíží se konec roku. Touto dobou začínají vojska mířit k přezimování do svých zimních ležení. Také Wallenstein už začal své vojáky stahovat a odesílat k přezimování, když se v Licenu doslechne o tom, že na něj Gustav Adolf hodlá zaútočit. Gustav Adolf chce u Licenu, malého města nedaleko Lipska, svést rozhodující bitvu této války. Wallensteinova armáda je rozptýlena na velkém území. Vojevůdce nutně potřebuje posily. Je to závod s časem. Wallensteinovým nejbližším důvěrníkem je dánský generál Heinrich Holk. Ještě nedávno stáli tito muži proti sobě jako největší nepřátelé. Když se však Dánsko stáhlo z války, změnil Holk strany. Holk spěšně budoval císařské armádě obranné pozice, nemohl však zacelit všechny velké mezery, které v nich byly. Zvlášť byla pociťována nepřítomnost hraběte Pappenheima a jeho pluků. Polní maršál Pappenheim byl statečný a zkušený voják, jeho jednotky však byly desítky mil daleko. Ještě je tma, ale nemáme moc času. Jaké jsou rozkazy, generále? Zavedete vojáky na jejich pozice, všechny pluky. Potom převezmete levé křídlo. Levé křídlo je zranitelné, moji vojáci nebudou mít krytí. Tam zaútočí švédská jízda, které velí sám král. Bitvě velel Wallenstein, ale polní maršál Holk byl pověřen, aby zaujal pozice před bitvou a celkovým rozmístěním vojska. Potom převzal velení nad levým křídlem, kterému by byl pravděpodobně velel Pappenheim, jenže Pappenheim v tu dobu ještě nebyl na místě. Je jich o moc víc než nás. Nicméně, jestli je někdo dokáže zastavit, aspoň na chvíli, pak jste to vy. K tomu bych potřeboval o 1000 mužů víc. Až Pappenheim dorazí, budete je mít. Kéž by se dal zastavit čas. Máme řeku. A palbu. A budeme mít Pappenheima. Ale hrabě Pappenheim nemá o blížící se bitvě ani tušení. Wallenstein měl velký problém. Měl jenom 6000 mužů a proti němu stálo 18000 Švédů. Nemohl očekávat, že tu bitvu vyhraje. Musel rozeslat listy jednotkám, které už mířily do zimních ležení. Wallenstein i Holk posílají svým chybějícím důstojníkům naléhavé listy s prosbou o pomoc. V noci dorazili na bitevní pole první Wallensteinovy pluky, které se zdržovaly v blízkosti bojiště. Ráno 16. listopadu měl tak Wallenstein k dispozici přibližně 12 000 mužů a mohl doufat, že bude schopen se Švédům alespoň bránit, dokud nedorazí zbývající jednotky. Vše, co Wallenstein s Holkem dělají, je zaměřeno k jedinému cíli – zpomalit švédský postup. Ústup nepadá v úvahu. Zde, v bitvě u Licenu, musí být zastaven švédský triumfální pochod. Kolik mužů asi tak ztratíme? 1000? 2000? Záleží na tom. Hlavní je vyhrát. Umíte si představit, kolik času a peněz stojí najít 2000 nových rekrutů? Vycvičit je a vyzbrojit a zbavit je strachu ze smrti. Jejich král pojede v první řadě. K vítězství v bitvě někdy stačí zabití jednoho muže. Napadě.
Jediné heslo je Ježíš Maria. Zapálíme mlýny před městem. A pak i město samé. Oheň bude náš spojenec. Během noci vypadalo všechno poněkud přízračně. Byla mlha, císařští vojáci zažíhali strážní ohně, jednotky se formovaly a zaujímaly pozice. Nocí se pohybovaly stíny s pochodněmi a míhaly plameny ohňů. A v pozadí začalo hořet město. Zkrátka a dobře, viditelnost byla víc než špatná. Valštejnovy baterie nepřetržitě pálily, ozývaly se salvy z mušket. Všude bylo plno dýmu, který zahalil bitevní pole. Ten den nevál žádný vítr. Pravděpodobně bylo i dost vlhko. Na bitevním poli se navíc válel i kouř z hořícího lice. Orientace na něm byla čím dál těžší. Valdštejnovo pravé křídlo je dobře chráněno jak dělostřelectvem, tak množstvím hořících větrných mlýnů a odolává všem útokům. Levé křídlo, jemuž velí Holk, je nebezpečně oslabeno. Pappenheimovy pluky stále ještě nedorazily. Když na ně švédská jízda podnikne zuřivý útok, jsou Holkovy jednotky rozprášeny. Bitva se mění v krvavá jatka, vojáci bojují o přežití muž proti muži. Ježíš Maria! Konečně dorazil Pappenheim se svými jednotkami. Volali jsme vítězství a měli jsme vítězství na dosah. Skutečně téměř jako zázrakem, ve chvíli, kdy se bitva pro Valdštejna vyvíjela tak zle, že mohla během půl hodiny skončit jeho porážku. Právě v tu chvíli se objevil Pappenheim i se svou kavalérií, čítající 1800 jezdců. Okamžitě si uvědomil prekérní situaci na císařském levém křídle pod vedením Heinricha Holka. Jenže právě v tu chvíli se stalo téměř něco neuvěřitelného. Pappenheim byl zasažen kulkou. Hrabě Pappenheim je těžce raněn a krátce po bitvě umírá. Jeho smrt je pro císařskou armádu těžkou ztrátou. Když jej zasáhla kulka, měl v náprsní kapse dopisy od Valdštejna a Holka. Byly promáčeny krví a dodnes jsou tichým svědkem dramatu, který se v listopadu 1632 u Licenu odehrál. Er wurde vom Pferd geworfen.
Jeho vojáci ho viděli padat z koně a dvě Pappenheimovy jednotky i přes jednoznačné rozkazy opustili bitvu. Díky tomu se nezdařil císařský útok a situace se stala nepřehlednou. Švédský král Gustav Adolf si uvědomuje všeobecný zmatek a hodlá podniknout rozhodující útok. Řítí se v čele svých jezdců kupředu. Viditelnost je velice špatná a jeho osobní strážci jej brzy ztratí z očí. Tohle je kůň jménem Strife. Nasedl na něj, když jel 16. listopadu 1632 na bitevní pole v Licenu. Jenže podmínky bitvy nebyly právě ideální. Bitevní pole bylo zahaleno hustou mlhou a bylo velmi těžké rozeznat vlastní lidi od nepřítele. Zvlášť těžké to bylo pro krále, který byl krátkozraký. Navíc byl relativně nechráněný, protože na sobě nemohl mít kyrys, obvyklou součást brnění, neboť měl na krku ještě nezhojenou ránu z dřívějška. Byl tedy pro nepřítele snadnou kořistí. Nejspíš se ztratil v mlze a najednou byl obklíčen nepřáteli. Zasáhlo jej několik kulek. Gustav Adolf padá z koně. Bezbraný král utrpí nesčetně střelných i bodných ran. Švédové dlouho nevědí, co se s jejich velitelem stalo. Pak se vrátil Strife a i ten byl postřelen. Můžete to vidět tady pod hřívou. Na sobě měl prázdné sedlo. Pistole byly stále v pouzdrech a jedna z nich byla celá zakrvácená. Královo tělo našli až po několika hodinách. Mezitím jej nepřátelští vojáci okradli. Vzali mu řetěz z krku, hodinky a prsten. Ležel tam jen ve třech plátěných košilích. Dodnes jsou na nich krvavé skvrny. Jezdci, co zabili krále, odevzdali svou kořist. Já jsem dostal stříbrné ostruhy. Byli jsme přesvědčeni, že králova smrt zlomí švédský odpor. Mýlili jsme se. Osm hodin boje bez chvíle oddechu. Co začalo jako obyčejná bitva, změnilo se v jatka. Zpráva o králově smrti způsobila ve švédském vojsku zděšení. Byl to veliký vojevůdce, největší té doby. Bojoval po boku svých vojáků na bitevních polích, zvedal jejich morálku. Nyní jej sice nemohl ozdobit věnec vítěze, za to se stal legendárním hrdinou. Stal se mučedníkem, který zemřel pro protestantskou věc. I přes svou smrt je dál vedl k vítězství. Po osmi hodinách nepřetržitého boje dorážejí náhle pěší pluky, které sformoval Valdštejn. Teď má císařská armáda poprvé početní převahu nad nepřítelem a může Švédům zasadit rozhodující úder. Ale Valdštejn váhá. Byl listopad a slunce brzy zapadalo. Celá armáda byla ještě v bojovém uskupení, když tu náhle jeden důstojník narazil na švadronu v počtu asi 500 mužů, kteří přímo na bitevním poli usnuli vyčerpání. Pro Valdštejna se tahle bitva od všech předchozích liší. Najednou vidí válku a její absurdity jinýma očima. K nelibosti svých důstojníků dává rozkaz k ústupu. Teď nemůžete vydat takový rozkaz. Teď ne, když konečně dorazily tyhle jednotky. Já už té bitvě nevěřím. Mlha, zmatek, chaos. Švédové už další muže nemají. Vítězství je na dosah. Vítězství nelze dosáhnout v bitvě. O čem to mluvíte? Kompromis? Vyjednávání, snaha o mír. To přinese vítězství. Vaše poslední slovo? Ústup!
Podle dobových pravidel se vítězi stali Švédové, kteří stále ještě kontrolovali bitevní pole. Ve skutečnosti prohráli všichni. Ze 40 tisíc vojáků, kteří se zúčastnili bitvy, byl každý čtvrtý zabit nebo raněn. Před několika lety tu byly objeveny hromadné hroby, které byly během odkrývání pečlivě prozkoumány. Hromadné hroby u Lützenu nám umožnily prozkoumat některé z padlých v bitvě u Lützenu. V tomhle hromadném hrobě bylo 47 těl. Průměrný věk bojujících vojáků byl 24 let. Průměrný věk těchto padlých byl 28. Ti, kdo žili déle trpěli. Byl mezi nimi i jeden relativně starý voják, asi tak 45-letý, který na tom musel být hodně špatně už před bitvou. Měl syfilis a vážnou infekci kostí. Nejspíš i kulhal. Měl několik zranění z dřívějších bitev. V obličeji, na rameni. Ošetřoval ho vojenský felčar a nakonec zemřel u Lützenu díky kulce, která ho zasáhla do hlavy. Lékařská péče ve vojenských leženích je katastrofální. Místo dezinfekce a léků se používá kozí trus a zaříkávání. Místo doktorů tu mají ranhojiče, kteří fungují zároveň jako holiči. Zranění velmi často způsobovala gangrénu a ta téměř nevyhnutelně vedla ke smrti nebo alespoň k amputaci. Mnoho vojáků umíralo i na relativně lehká zranění, která by se dnes snadno zahojila. Někdy i velmi rychle, během pouhých pár hodin. Tady. Mrtví jsou mrtví. Musíme se starat o živý. Tohle že je život? Sekiru. Tu sněď se nám ještě možná povede zastavit. Tu máš, to je moje kuřelka. Musíš přežít, abys mi pak mohl nějakou koupit na oplátku. Hele, nech mi aspoň trochu. Agendorfe, ta kuřelka je na operaci, vrátí tam. Umírajícím je už k ničemu. Drž mu tu nohu. Pevněj! Vydrž to! V takových dobách je alkohol nezbytností. Běžná denní dávka na žoldnéře jsou 2 litry piva a litr vína. K tomu musíme ještě připočítat kořalku, kterou si vojáci kupují na trhu nebo v hospodách. My jim ukážeme. Braň se! Nechte toho! Nepřítel stojí před bránami, chápeš? Dohlídnu na to, aby se tohle město bránilo jako muž. Přestaňte už! Bojovali jsme za našeho krále. Náš král byl světec. My luteráni žádné světce nemáme. No, tak teď jednoho máme. Tu škodu mi zaplatíte. Já? Ano. Nebo velitel města. Měl bych jiný návrh. Vy jste se zbláznil, že jo? Když mě zaplatíte, nezastřelím ji. Už
Žoldnéři jsou přesvědčeni, že mají přirozené právo znásilňovat. Často se to děje veřejně jako ukázka síly. Mnohdy je ale horší ženy o všechno okrást, protože to zmenšuje jejich šance na přežití. Ne, ne, puste mě! Pojď! Načukej se! Barbara, nechte to! No tak. Tak to! Nebraň se! Ne! Nebraň se! Bude to ještě horší! Mluvilo se o znásilnění, nebo o tom, že ženy byly poskvrněny. Tyhle výrazy se tehdy používaly. Nebo zneuctěny. Často se v téhle souvislosti mluví i o cti. Tyhle záležitosti jsou dodnes tabuizované. Ještě větší roli to pak hrálo v 17. století, kdy byla čest ženy neodmyslitelně spjata s její sexuální čistotou. Chladně vykalkulovanou součástí válečné taktiky se stává rabování. Nepřítel musí být připraven o své zdroje. Švédové to praktikují v jižním Německu, uplatňují princip spálené země. Bavorské knížectví prosí Valdštejna, aby se svou armádou proti Švédům zakročil. Ale generál dělá, že neslyší. Nezapomněl Bavorsku, že se před 3 roky velmi zasloužilo o jeho odvolání. Dnes má Valdštejn jiný plán. Na jaře a v létě 1633 pustošila švédská armáda velké části jižního Německa. Valdštejn ignoruje volání o pomoc. Místo toho se celé soustředí na Sasko. Sasko je spojencem Švédů. Valdštejnovým cílem je přimět Švédy, aby uzavřeli mír s císařem a je připraven použít k tomu všech prostředků. K dosažení svého cíle použije generála Holka. Ten dostane rozkaz zničit zemi plundrováním, loupením, krádežemi dobytka a tak dále, aby to Sasové konečně pochopili. Sasko už bylo velmi oslabené a opuštěné svou armádou a sotva se zmohlo na nějaký odpor. Východoněmecké Sasko, Drážďany jako hlavním městem, je nejbohatší a nejmocnější provincií Svaté říše římské. Protestantská země se váhavě spojila se Švédskem, vetřelcem v Německu. Ale nyní jeho armáda bojuje proti císaři ve Slezsku. Obyvatelé měst i venkované si svůj majetek mohou chránit sami. To je naivní představa saského velitele, který se domnívá, že válka je bezpečně daleko. Nemám žádnou radost z toho plundrování země a okrádání chudáků. Moji muži už zacházejí v tom vraždění, krádežích a vypalování příliš daleko. Jenomže je to nutné. Musíme přimět nepřítele, aby začal vyjednávat. Bitva se mi zdá o mnoho čestnější. Ale s mnohem většími ztrátami. Sedláci říkají, že ve městech řádí mor. Jestli tu zůstaneme, nakazíme se. Spousta míst je vylidněných, zůstali jen starci a mrzáci. Myslím, že nás se bojí víc než moru. O tom bych pochyboval. Ale když mluví Kristus, musí apoštolové mlčet. Holk, poslušen rozkazu, přináší Sasku zkázu. Města jsou drasticky pustošena, rabována a vypalována. Mizerně placení vojáci berou lidem veškerý jejich majetek a nechávají za sebou jen nemoci, zejména mor. Ten nemilosrdně zabíjí.
V holkových jednotkách zahubí víc vojáků, než jich předtím padne ve všech bitvách dohromady. Velkou většinu vojáků zahubili vlastně nemoci. Někteří také možná zemřeli hlady, řádili infekce, šířily se epidemie. Existovaly pluky, čítající zpočátku 1200 mužů, v nichž po třech letech, aniž se zúčastnili jediné bitvy, zůstaly 300 nebo 400 vojáků. Za pouhých pár měsíců, které strávil po Valdštejnově boku, dosáhl Holk oslnivé kariéry. Z pozice prostého vojáka se vypracoval na polního maršála. Ale jeho raketový vzestup skončil stejně rychle, jako započal. Nepotřebuju doktora. Zavolejte mi kněze. Jenomže v tomhle bohem zapomenutém místě nikdo takový není. Žádní kněží, žádní doktoři. Holk umírá sám v září 1633 v pouhých 34 letech. Všichni jeho důstojníci a sluhové se rozutekli. Tento leták vznikl v Lipsku, ve městě, které Holk vyplenil a vydrancoval dvakrát. Ukazuje polního maršála na smrtelném loži. Jeho duše opouští tělo, ale nemůže vstoupit na nebesa, protože je řetězy připoutána k truhlám a pytlům naplněným uloupeným zlatem. Valdštejnův drastický pokus přimět Sasko k míru je v troskách. Obyvatelstvo se brání. Holkova smrt připraví generála o jeho nejoddanějšího podřízeného. V důsledku toho Valdštejn už nechce bojovat. Spoléhá na vyjednávání o všeobecném míru. V jeho plánech už nefiguruje ani císař. O to snadněji se jeho četným odpůrcům podaří přesvědčit císaře, že Valdštejn je zrádce. Jeho smrt je neodvratná. V únoru 1634 jej v Chebu zavraždí jeho vlastní důstojníci. S ním umírá i veškerá naděje na ukončení války. Střední Evropa bude devastována dalších 14 let. Deník Petra Hagendorfa nám vypráví velmi málo o stavu nebo budoucnosti světa, v němž žil. Nekonečně víc mu leží na mysli osud jeho vlastní rodiny. Tím, že přišel o své nejbližší, ztratil i pevný bod, který mu pomáhal přežít všechny bitvy a hrůzy války. Dávat každý den život v sázku už pro něj postrádá smysl. Petr Hagendorf nesmírně těžce nesl ztrátu celé své rodiny. Ztratil ženu i všechny své děti. Později to vyjádřil na dvou stránkách svého deníku. První dítě se ani nedožilo křtu. Ostatním třem se křesťanského křtu alespoň dostalo. Jména mých nejdražších jsou matka Anna Stadlerová z Traunsteinu v Dolním Bavorsku. Bylo jí 29 let. Děti, první bezejmenné, byl to chlapec. Pak Anna Maria, Elizabeth, Barbara. V blaženém věčném životě se spolu opět shledáme. Až skončí tahle válka.